čau lidi, já vás vít, prostě čus. Prostě čus lidi, já vás vítám dalšího videa, dneska jsem tu já v lidi. A já jenom, když jsem unavený, tak jsem si řekl, natočím nějaký vlog. A jenom bych vás prosil, já nevím, jestli to, no prostě já vás vítám na dalšího vlogu, to bylo všechno vtip, prostě čus, já vás vítám na dalšího vlogu. A já jsem to já v lidi, takže a dneska vám budu říkat, co se dneska stalo. Takový vyprávění, nechci se upečit po takový youtuberovi. No prostě jsem šel ze školy, tak mě zmátil jeden kluk. Byl to Mirek Peprný, je to jeden žák z naší třídy. A já jsem mu řekl, ať mě nechá být. A pak jsem šel teda domů a on mě pronásledoval. A prostě se najednou koukal na mě, ale pak se jakoby otočil a šel za mnou. Ale koukal se dozadu, takže pak narazil do lampy, ty vole. A to jste měl vidět. Tak. No a pak už bylo konc. No a co hlavně vám v tomhle videu bude? Bude v tomhle videu, že budu mít Dotu 2, a možná, že i nějaký druhý hry, třeba možná Counter Strike a no, tyhle dvě nové hry, ale ještě jste mi neodepsali GTA 4 nebo Stranded Deep. Takže to bych chtěl vědět, hodně mě to zajímá, co budete chtít, ale to bylo asi všechno, tohle jsem chtěl vědět, protože mě to strašně zajímá, nebo spíš je to pro vás, abyste věděli, nebo spíš jako jaká hra vás bude víc bavit, jo? Tak a asi všechno z tohohle vlogu. A jo? A no a ještě jsem vám chtěla říct, že se si všímáte tohohle, že to nemá žádný pozadí. Teď to budu natáčet v počítači, v počítači, ale já v pokoji. No a já vás budu zdravit u dalšího videa, takže prozatím se s vámi loučím a já vás budu zdravit u dalšího videa, takže prostě čus.